Příjemný večer, přátelé. Jsou tady nebezpečné vztahy, je tady dnešní příběh a doufám, že u obrazovek jste také vy, moji milí televizní diváci. Tak ale pojďme si přivítat našeho prvního hosta a tím je Hanka. Ani, já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Tak, Haničko, dušičko, jak se říká. Doufám, že nemáte trému, nemáte nervy. Tak na půl. Jak se to vezme, že jo? Hanko, když člověk začne probírat svůj vztah ve své hlavě, tak samozřejmě to nějakým způsobem funguje a potom si řekne tak a teďka s tím buď něco udělám a bude to nějakým způsobem fungovat dál, anebo začne přemýšlet, co by se mělo změnit. A ten váš život je takový, že jste nakonec sedla k počítači, napsala e-mail, popsala jste tam průběh vašeho života a přemýšlíte, co bude dál, protože když člověk jednou v životě udělá chybu, na kterou doplatí a za kterou zaplatí, tak nechce, aby se ty věci opakovaly. Chápu to dobře. Bohužel ano, no. Půjdeme do vašeho vztahu, který vás poznamenal na celý život. Teď nemyslím ten současný, ten, který žijete, ale ten, který váš život ovlivnil. Zadlužila jsem se kvůli bývalému příteli, jsem se mu snažila pomoct a bohužel přítel mě v tom nechal, tak jak jsem zůstala. Půjčila jsem si kvůli němu peníze a nepomohl mi tak, jak mi slíbil. Jinými slovy, vám sliboval hory doly, abyste mu pomohla? Využil vás, zneužil vás a ve chvíli, kdy jste mu pomohla, tak vlastně přestal existovat. Asi tak nějak, no. Prostě zmizel. Tak. Vy pracujete, přiznáme si, moci nevyděláte? Já dělám prodavačku v kulturním domě. Jasně, dokážu si to živě představit. A teď řeknu něco, co naši diváci prostě nebudou chápat. Vy jste se kvůli svému bývalému příteli vzala půjčku 250 tisíc korun. 250 000. To splácíte doteď? Ano. A ještě dlouho splácet budete? To budu. Ještě hodně dlouho, no. Kam jste dala oči a rozum? No, přemýšlela jsem spíš asi srdíčkem než hlavou. Bohužel jsem neviděla to, co bych vidět měla. A nebyl nikdo, kdo by vás varoval, nebo vy jste to nikomu? Varovali mě všichni. Fakt. Maminka mě varovala, stejně tak sestra, všichni. A bohužel jako neposlechla jsem, mám svou hlavu a vždycky jsem byla tvrdohlavější, než co mi říkali ostatní. Nikdy jsem se nenechala poradit. Co ten váš bývalý, ten Aleš, jste říkala, že jo? No, ten se vůbec nepozývá, vůbec netuším, kde je, co dělá. Jakože on opravdu zmizel, takže se... Absolutně zmizel, prostě přetrhal úplně veškerý kontakt, všechno, nic, nevím o něm. Takže není to tak, že vy splácíte a on alespoň z části se snaží vám to umořit? Není to tak. Ne. Všechno platím já. Je to prostě na vás. Co byste udělala, kdybyste ho potkala? Těžko říct. Zavolala byste třeba policii nebo něco? Asi ne, vzhledem k tomu, že půjčka je na mě, tak nemůžu mu dokázat, že to je díky němu. Jakoby. To je strašný. To je slovo proti slovu. Strašný. Byla jsem hloupá. Když vezmu vašeho současného přítele, tak ten o tom ví tady, o tom všem? O těch dluzích ví, že mám, že jsem se takhle zadlužila, že mám jakoby strach, ale jakoby, nevím, nemáme spolu žádný problém, až na posledních pár... S ním máme jakoby to, no. No, to budeme rozebírat. Tak pojďme teď do té současnosti. Máte nového přítele, nebo nového, on není nový, už nějaký pátek spolu jste. 3 roky jsme spolu. To už je dobrá doba. To už je dost, no. To už se dá plánovat. Už by to šlo. Zdeněk se jmenuje, že jo? Ano. No a jak jste se dali dohromady, jak to u vás funguje? Já tak... Krůček po krůčku přicházím k tomu, proč tady vlastně jste, jo? No, my jsme se potkali ve Zverimexu, v tom, když jsem se přestěhovala do České Lípy, tak jsem si vlastně pořídila morčata, mám jich už teďko 6, vlastně, a když jsem si byla kupovat to 6., tak jsme se jakoby potkali. On tam zavážel zboží, že jo? Ano, dělal tam, zásoboval tam, jakoby, tak jsme se dali do řeči a došli jsme na kafe a šlo to nějak samo všechno, prostě. Láska. Rozuměli jsme si a... Zvířátka vám toleroval.
Ano, zvířátka má rád taky, takže tak to je v pořádku. To je to hlavní. Vy vlastně do České Lípy jste se odstěhovala, protože jste neměla peníze na to, abyste mohla fungovat v Praze a musela jste do menšího města. No, to bohužel to nešlo, no už. Jasně. A tam jste v nájmu, že jo? Jako, tam jsem v podnájmu. Tak. A přítel bydlí s váma teda teďka, Zdeněk? Bydlí? Přítel je u mě, ano. Jsme spolu. Super. No, a to je jedna strana mince té a druhá, která mě zajímá, je, jak plánujete svůj život dál, protože jste 3 roky spolu. Jak bude váš život, nebo jak byste si přála, aby vypadal? No já bych třeba časem chtěla rodinu a třeba vlastní byt, až všechno zaplatím a tohle. A vdávat se? A třeba svatbu prostě, nemusí to být hned, ale časem jako by to chce asi každá, že rodinu a... To říkáte tak potutelně, tak hezky, jako abyste něco nezakřikla. A Zdeněk, jak se k tomu staví Zdeněk? No ze začátku byl v pořádku to a teď posledních pár měsíců je to o tom, že ten člověk se úplně změnil. Jak? Je jiný než předtím. A to je ten důvod, proč jste tady, tak? My jsme spolu chodili dřív normálně ven na večeře, chodili jsme spolu na pivo nebo někamkoliv, prostě někam se podívat. A teď, kina, teď vlastně... Kdykoliv, kamkoliv chci jít něco, tak všechno se snaží nahradit jakoby náhražkama různýma. Jako pustíme si, nepůjdem do kina, pustíme si to tady v televizi, přece za to nebudem platit, když si to tady můžem pustit. A jsou to různý věci, to samé jako ty večeře, tohleto, že třeba si jednou za čas zajít na tu večeři, ne, tak radši koupí věci domů a že se uvaří něco, jakože co vaříme v podstatě každý den. Mm-hmm. Takže já nevím, co se děje. Takže z těch hezkých společných chvíl se vytratilo to kouzlo a vlastně jste zalezlí doma. Ano, v podstatě takový domácí gaučáci v podstatě. Jste říkala, že vám váš partner dokonce hubuje, že moc svítíte a prostě nějaký... No, za energie, jakoby za vodu, za všechno vlastně, že mám šetřit na všem a tohle to, netuším, co se stalo, jakoby. Ale vím, kam míříte a vy to víte taky moc dobře. Že vy se bojíte, že... Je zase stejný průšvih, jako máte průšvih vy. Mám strach, aby nechtěl třeba půjčit peníze nebo něco, protože to už bych nedala. Nezvládnu to znova někomu pomoct. No tak takhle. Snad byste to ani neudělala. Jako. Neudělala, už to nezvládnu právě. I kdybyste mohla jako. Právě, že no, i kdyby jsem mohla, tak už ne, no. To už jasně, nejde. Tak to je ta dobrá verze, teď kterou mi teď jsem natolik poučená, opravdu, že jsem to odnesla, že ne, no. Já to jenom říkám z toho důvodu, že znám spousty lidí, kteří se ze svých chyb nepoučí a udělají tu chybu znova. Tak pro boha nikomu nikdy nepůjčujte peníze. To ne, no, to už neudělám v životě. No, Haničko, ale ta věc samozřejmě vás přivedla až sem, protože vás to trápí. A já bych měl říct divákům to, co vy jste napsal vlastně v mailu, že kdykoliv se snažíte se Zdeňkem nastolit nějakou, budeme tomu říkat, hru na pravdu, to znamená, že mu položíte otázku, co se děje nebo tak, tak on říká, že nic. Je to furt ta samá odpověď, no. Ano, že nic se neděje, jenom prostě, že nemusíte hýřit, že prostě všechno se všude zdražuje a že promarníte daleko víc peněz. Já vím, že jste tam uváděla takový příklad kina, že vlastně dřív jste chodili do kina, dali jste si tam popcorn, napití a kafe a takové ty věci a užili jste si ho. No, teď si poslední dobou nosí své. Tak, a že teď, když už teda jdete náhodou do kina, takže on má v batohu vlastně všechno svoje, tak je přinese tak... si pití, popcorn, všechno má vlastně u sebe, vlastně znám, dává z batohu, vůbec mu to nevadí, to vypadá blbě před lidma něco, jako... Tak je potupné. Uh-huh. A tak je lepší do toho kina nechodit. No, myslím, to že... už je lepší zůstat sedět doma, jako. Jasně. A vy jste říkal, že vlastně už teďka nejsou ani takové ty věci, jako že si dáte někde kebab, nebo že si zajdete na to pivko, že to prostě ne. Takže, vůbec, no. Takže to se fakt vůbec jako vytratilo. Není. Takže opravdu domácí, jak jste to řekla, pantofláci? Gaučáci. Úplně, no. To je člověku líto. Co se vám vlastně honí v hlavě teda, když se nad tím zamyslím? Zkuste mi říct pravdu teď tváří tvář. Já jenom, abych to vysvětlil divákům. Jedna věc je, když si píšete se mnou nebo s mými kolegy, to je prostě psaní, ale potom je to tak, že se tady fakt vidíme tváří tvář. A stejně mám pocit, že lidi se někdy stydí, chtějí některé věci zakamuflovat, jako říkají mi půl pravdy. Prostě určitě máte něco v hlavě, co si myslíte. Co já si myslím, já se na jednu stranu se bojím, že jestli nemá dluhy, co mi neřekl třeba. Že může mít dluhy, spoustu jako dluhů, který dluhy? Mi neřekl, ano, o kterých mi říct nemusel, protože měl třeba strach nebo něco.
Může to být jakýkoliv problém, může mít v rodině problém, co se týče jeho rodičů, něco, akorát mi to nechce říct, ale mně přijde třeba po 3 letech jako dost, aby měl by se mnou komunikovat na té úrovni, co s ním komunikuju já. Mám tomu rozumět tak, že jste napsala, protože zachraňujete vztah? Chtěla bych ho zachránit, no. Chtěla bych vědět, co se děje, jestli si náhodou třeba nemyslím jenom nějakou hloupost, že opravdu si to můžu myslet. Jasně, ale když nemáte odpověď... Třeba se zbytečně bojím, ale opravdu, jak říkáte, nedal mi odpověď nic, já vůbec nic nevím vlastně. Kdykoliv se zeptám, tak řekne, že je všechno v pořádku, že se nic neděje. A to je těžké, když pak vidíte, že je trošku fakt něco jinak, dost podstatných věcích, tak když se něco změnilo, tak je jasně, to... Jasně, rozumím tomu. A zkusila jste se zeptat, jestli třeba nemá starosti sám ze sebou, to znamená třeba, jestli nepřišel o práci dneska, už je takový zvláštní období celkově pro všechny. Já jsem právě zjišťovala, jestli nemá právě ty dluhy něco, jakoby tohle. Tak se vždycky na mě osočí, že ne, že prostě, že nic takového nemá určitě. Že nikdy dluhy neměl, že jakoby to, že vždycky měl jakoby to, že vždycky jakoby neměl sice našetřeno, ale dluhy nemá. Jak se říká takový to jako ano, prostě, ano, z ruky do huby, ale vystačil jsem. Ano. No, jestli si to uvědomuji, já vím, že bydlíte spolu, ale vím, že on si ještě drží jako byt, já to chápu, kdybyste se náhodou jakože rozešli. Chápu, že platit za byt je nějaká vyšší položka, což vy to znáte taky za ten nájem, samozřejmě člověk vyhodí spousty peněz, ale přece pokud má práci, tak pořád vydělává stejně, i když se něco zdraží, tak rozumím tomu, že to člověk musí někde vzít, ale u chlapů může si najít brigádu, může přijít a říct, Hanko, je blbý období, hele, vzali mi, teďka spousty lidem vzali peníze samozřejmě, takže jako snížily se peníze, příjmy a tak dále. Musíme se uskrovnit, ale je to o té komunikaci. To je to. Je to prostě říct a nalít toho čistého vína. Jinými slovy, vy si myslíte, že vám něco tají? Bohužel ano. A vy mu něco tajíte? Máte před ním nějaký tajemství? Já před ním nemám tajemství. Teď nemyslím finanční, celkově. Máte nějaký tajemství? Ani ne. Ne, nemáte milence? Nemám důvod se s ním jakoby to bavit na nějakou lží. Jako. Jasně. Nemám proto důvod se tak... No, říkám to jenom z toho důvodu, že samozřejmě Zdeňka sem pozvem. To je jedna věc. Druhá věc je, že... A já vám to řeknu na rovinu. On se tak vztekal, když jsme ho sem pozvali. A když vám řeknu ten důvod, tak... To budete brát jako malichernost, ale je to prostě důležitý moment, protože on by vám to stejně vytknul sám. Řekl, že jednak jste ho okradla o jeho pracovní čas, takže nebude mít za ten den zaplaceno. Druhá věc je, že z České Lípy musel přijet vlakem sem, protože nemohl jet služebním autem. A třetí je, že kromě toho, že přijel vlakem do Prahy, tak po Praze musel jezdit za jízdenku, kterou si koupil. Jízdenky, které si koupil. A že to je spousta peněz, který investoval do takové blbosti, jako je televizní pořad. No. Co vám mám na to říct? To musím říct nedání. To je to, co říkám, no. Prostě, ať už světlo, ať už tohle, to... Ale jsem ráda, že aspoň přišel. Přišel. Takže to je zase to hezký. Přesto všechno, že je morous, naštvaný, se zkaženým dnem, peněženkou, která mu vytáhla dalších pár korun, tak je tady. Takže vás má rád asi. A já říkám to slovíčko asi, protože vás neznám a neznám ho. Já vím, že jsme si potvrdili, že vy jste přišla bojovat o vztah. To znamená, že... Vím, že ho milujete. Jak je na tom on, to zatím nevím a zeptám se ho. Takže jste připravena na to, že ho pozvu? Ano. Ze vším, co jsem vám řekl, že je naštvaný? Ze vším. Ubráníte se? Budu muset. Nebudete plakat dneska? Snad ne. Snad ne. Zdeňku, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Jsem čekal, že vám dá aspoň pusu třeba nebo něco takového, ale tak to je. Já vím, jste v televizi, nemusíte se ukazovat. No jste v televizi. Trefil jste. Trefil jsem.
Bylo to těžký, ale našel jsem to. A co bylo těžký, trefit anebo pustit z peněženky ty peníze za jízdenky? Srovnat se s tím celkově. Jasně. Jakože půjdu do televize. Vám se to vůbec nelíbilo, ten nápad Hanky, že ne? Ne, vůbec. Bojíte se? Spíš to nechápu. Nechápu. Počkejte, důvod. Co nechápete? To mi zkuste vysvětlit. Co nechápete? Proč s tím líst do televize? Proč, s čím? Proč kvůli... To nevím. Já ani nevím vlastně proč. Proč, co se tady bude řešit. No vy? Vás budeme řešit. Jo, ale jako ten... Tu podstatu té věci. No vás. Zase jenom vás. A teď to trošku rozvinu, abyste to pochopil. Hanka je tady proto... že jí na vás záleží. Hanka je tady proto, že má obavy, Hanka je tady proto, že se vlastně bojí. Hanka je tady de facto velice nerada, protože není žádná exhibicionistka, která by se chodila chlubit do televize tím, že je smutná, rozčarovaná a že má ty obavy. Hanka je tady proto, že jí na vás opravdu záleží. Hanka je tady proto, že vás miluje. Že doufá, že vy jí milujete. Určitě. A Hanka je tady, protože s váma se prostě mluvit nedá. Bylo by fajn, kdyby jste alespoň mě odpovídal na otázky, na které jste jí doma nikdy neodpověděl. Buď vám je nepoložila, nebo vám je položila, vy jste se z toho tak nějak vykroutil. Já se nemyslím, že by jsem se z něčeho vykrucoval. Když se teď kolikrát ptala, co s tebou je, tak si neodpovídal. Tak jak to mám udělat, když to je takhle? Tak když se mnou nic není, tak já nevím, jak. Neříkej mi, že nic není, když se všechno změnilo. Úplně všechno se změnilo. Od začátku, co jsme byli spolu. Ne, nevím, jako nic mi není. Vždycky, když jsme se o tom bavili, tak jsem ti to jasně řekl, že se nikdy nic nestalo. Nic že se nic neděje, nic se neděje. Ano, že nemáš dluhy, dobře, ale když se tě ptám, co s tebou je, proč spolu už nikam nechodíme, tak mi nikdy neodpovíš. Spolu nikdy někam nezajdem? Proč nejdem do kina? Proč si v tom kině ten popcorn nekoupíš? Proč si ho tam nosíš? A teď jsem ti to říkal, že oba máme málo peněz, oba máme práci, kde prostě bohužel takový peníze nevyděláváme a tím, jak se všechno zdražuje, tak musíme šetřit. Musíme myslet na to, že máme nějaké věci, které musíme zaplatit, jako bydlení a tak dále. Ano, dobře, ale tam se ti nějaký pitomý jako popcorn v kině vejde. To ale samý, to je ten hloupej kebab. To je koruna ke koruně, že? Ano, ale jsou to hloupý 200. No ale když to bude každý týden, tak je, máš... To nemusí být každý týden, i kdyby tisícovku měsíčně. I kdyby jednou za 14 dní. Teď je to jedno. Ale aspoň někam spolu jít. A i tohle už jsme probírali tolikrát, že... No, já... nechci říct, že tady budu všechno do detailů počítat, ale... Já to vezmu obrazně z toho, co vím od Hanky a myslím si, že Hanka říká pravdu a vy nemáte důvod ji osočovat z toho, že by lhala mě. Vy za ten váš byt, který teď momentálně pronajímáte, protože bydlíte s Hankou, platíte 10 000 korun měsíčně. Vy ho pronajímáte za 12 000. To je plus 2 000, který máte k dobru. Máte výplatu, byť vím, že vám nějaké peníze nebo bonusy vzali, to vzali skoro všem. Tak pořád ty 2 000 doplňují tu vaši původní výplatu, takže je to vlastně pořád jakoby stejný příjem. Proto se já malinko ptám, i když se ty věci zdražují, to se tak pozná, protože teď nechci být jedovatý, ale Hanka v České Lípě ten nájem platí sama. Vy nakupujete, přispíváte, ale není to adekvátní té ceně. To znamená, že když to počítám dobře, tak Hance vlastně zůstane míň peněz než vám z té výplaty. A přesto všechno šetříte vy a ne Hanka. Tomu já moc jako nerozumím. Tak mně přijde zbytečný jako kupovat si, když mám ve skříni 20 triček, jako kupovat si další tričko. Ale ona si nekoupí tričko za 500 korun. Když dávají v televizi hezký film, kvalitní, přijde mi zbytečný do kina. Souhlasím s váma, ale zajít si někam se svojí partnerkou, a Hanka to říkala jednou za 14 dní do kina, dobře, i kdyby to mělo být jednou za týden, ale to se už prostě posledních pár měsíců neděje. A teď řeknu hnusnou věc, a zase, jestli dobře počítám,
se tady bavíme o tom, že nastala nějaká situace, která je teď, ale Hanka říká, že vlastně to už se táhne vlastně nějaký ten pátek, to znamená, táhne se to od loňského roku. Za chvíli to bude rok a vy jste spolu tři. Takže bych to nesváděl na to, že ty peníze nějak chybí. Co, tlačím vás do kouta? Ne, no. Tak ne, nebo jo? No, mně se totiž před tím rokem trošku snížil příjem. Já jsem měl teda ještě vedlejší příjem a v podstatě se mi snížil. Počkejte. To mi chcete říct, že jste měl dvě práce a Hanka o tom nevěděla? Ano. A o tu jednu práci jste přišel? Ne, mám jí pořád, ale ty příjmy nebo ty peníze, které mi zůstávají, tak se výrazně snížily. No a teď se zeptám naprosto hloupě, proč jste jí to neřekl? To vlastně začalo všechno začalo, když jsme se poznali. Tak to mi řekněte. Vrátíme se na začátek před třemi roky, dobře. Když se vrátíme na začátek, tak vlastně, a když jsem Hanku poznal, tak jsem se zamiloval, začali jsme se scházet. To byla ta srážka v tom Zverimexu. Ano. Jo, začalo to vypadat, jako že by z toho mohlo být něco do budoucna. Jakože svatba, děti, rodina, tak? Tak vy jste přeskočil tu první fázi, ale... To chození. To chození, ale v budoucnu ano. A v tu chvíli vlastně já jsem se bál, nebo nechtěl jsem úplně zacházet v tu chvíli do detailu. A pak už jsem to, no, pak už, jak se to navalovalo na sebe, tak... Tak peníze začaly ubývat. Tak peníze začaly ubývat a najednou nebyly. No. Jako vysvětlení to beru. To jako úplně beze zbytku. Co neberu, že to vlastně přicházíte říct sem a nebyl jste schopný je to vysvětlit doma. Teď jako co jinýho člověk může udělat, než si sednout a říct, Hani, situace je taková, máme to tak, do budoucna můžeme očekávat to. Teď nemluvím vůbec o tom, že byste jí požádal o ruku, ona by souhlasila, bude chtít mít jednou děti, bude chtít být na mateřské a musel byste zaujmout nějaký stanovisko, jestli to zvládnete, aby byla doma, nezvládnete, mateřská sice existuje, ale víme jaká, víme, že to není žádná velká vývařovna. Jestli by mohla být dlouho na mateřské nebo ne, jestli by přišlo druhý dítě a tak dále. To jsou všechno věci, o kterých se přece musí mluvit. Jste dospělý velký chlap, jako pro Boha. Asi jste už nějaký vztahy předtím měl, že jo, taky. Hanka určitě taky, no tak jako Hanka, ano, tak ta na svůj vztah opravdu asi nezapomene nikdy. To určitě ne, no. Samozřejmě jsem měl vztah před Hankou. No. Tak jako víte, jak to s ženama chodí a že ten chlap je opravdu ta hlava rodiny v tom smyslu, že by se měl umět o tu rodinu, o tu partnerku prostě postarat. Ale to je, víte, fakt jako, nestačí jenom říct, miluju tě, mám tě rád, ale je potřeba říct, situace je taková, to je, dneska se máme dobře a zítra se nemáme dobře, to prostě k tomu životu patří. To a i když vezmu sebe, dneska práci mám, zítra ji mít nebudu. Jsme na tom všichni úplně stejně. Jo, to byla asi jako velká chyba, kterou jsem prostě před těmi třema rokama udělal a která se mnou nebo s náma táhne už takovouhle dobu. Ale vy jste to mohl vyřešit, vy jste to mohl říct a... To je složitý, no. Já jako udělal jsem určitě chybu v tom prvním momentě, že jsem to neřekl okamžitě. A pak už se to vleče a nejde. A pak se to vleče a furt hledáte tu správnou chvíli, no. Dobře. Takže, ale jestli to chápu dobře, máte dvě práce. Ano. Jednu placenou normálně, to je ten váš rozvoz, to, co jezdíte, a jednu brigádu, kterou máte placenou méně. Ano. Proč, když máš dvě práce, tak děláš tohle, co děláš? Lépe bych se nezeptal. Já mám ještě nějaký výdaje bokem. Počkejte, takže máte dluhy? Ne, nedlužím. Žádnou půjčku, žádný dluhy nemám. Dobře, Zdeňku.
Zkusíme si zahrát takovou hru, jo. Hrajete rád hry? Ano, hraju. Jestli se nepletu, vy jste chodili do hospody na kuželky a tak, jako, že jo. To, ano. Na šipky a takové ty věci. Si zahrajeme trošku jinou hru. Já neřeknu nic špatného, když mi řeknete pravdu. Dobře. Naznačil jsem vám to dost jasně? Jo, ano. Vám to je těžký, no, o tom mluvit a... Proč? Já vlastně před Hankou jsem měl přítelkyni a my jsme se rozešli, všechno jako... Tak rozchod, bylo to složitý, ale všechno tak nějak v rámci normálu. Uh-huh. A vlastně po nějaký době jsem potkal Hanku. Uh-huh. A když to začalo být s Hankou hezký, tak mě kontaktovala bývalá přítelkyně. Ivana? Ano. No a řekla mi tu věc, v podstatě úplně mi změnila život. A vlastně kvůli tomu teď jsou veškerý ty problémy, no. Protože ona za mnou přišla s tím, že máme dítě. No. A teď zase já. O tom, že máte dítě, jste ale věděl. Jste akorát nevěděl, že to dítě je nemocný. Ano. Vy jste na to dítě celou dobu 1500 korun měsíčně platil. Ano. Ale poslední dobou, když za váma vaše bývalá partnerka přišla, tak vám řekla, že veškerá strava pro vaši dcerku stojí víc peněz, protože trpí celiakií a chtěla po vás měsíčně 6 000. 6,5. To je o 5 000 víc. To jsi mi nebyl schopný 3 roky říct, že máš dítě? Počkejte, vy nevíte vůbec to, že má dítě? Vůbec nevím ani, že dítě má. Já jsem si myslel, že Hanka aspoň ví o tom, že jste tenkrát prostě měl dítě, ale že neví o tom, že se teďka navýšily peníze. Takže Hanka vůbec není srozuměna z vaší minulosti. Není, ona o Vojtíškovi neví. Takže je to kluk? Je to kluk. A myslím, holčička, to se omlouvám. No. Jo, to je ta chyba, o který jsem mluvil na začátku. Vlastně. Chyba? Tohle ti přijde jako chyba? To je dost zásadní chyba, nemyslíš? Zdenku, ale vy se teda s Vojtou vůbec nevídáte, jestli tomu rozumím. Ne, my se vůbec nevídáme. To jako nechtěla vaše partnerka? To chtěla jenom peníze a... To nechtěla, to přesně tak, to nechtěla bývalá partnerka. Jsme se tak domluvili, že v podstatě budu posílat ty alimenty, těch 1500. A víc, jako žádný další kontakty mezi námi nebudou. A vy jste na to přestoupil? Tak já jsem byl mladý v tu dobu, hloupej. Takže v tu chvíli mi to nepřišlo jako špatný nápad. A promiňte, teď se zeptám naprosto hloupě a osobně, ale teď už jste dospělý chlap, máte partnerku, která teda evidentně, nebudu používat slovo, že jste jí lhal, ale vy jste jenom zatajil pravdu. A je to úplně mimo mísu, ale vám není líto, že Vojtu nevídáte, že teďka už přece jenom je to větší kluk a přispíváte peníze poctivě, zvýšil jste tu dávku? Teď už samozřejmě ano, teď už mi to líto je. A nechcete to nějak řešit s vaší bývalou partnerkou, když už tedy přispíváte tolik peněz? Snažil jsem se o to, no, ale v podstatě za poslední rok, co jsem se snažil se s ní nějak zkontaktovat, tak to nevede nějaké zdárnému konci. No. Víte, já teď řeknu asi věc, možná se někteří na mě i budou zlobit, ale když už teda vaše bývalá partnerka dokáže přijít a vysvětlit vám, že potřebuje víc peněz, vy na to přistoupíte, i když tedy teď už chápu, že je to poznat někde jinde, protože 6 500 při vašich příjmech, to je opravdu hodně peněz. To je hodně peněz.
ale byl jste ochotný prostě pomoci svému synovi a své bývalé partnerce, to je od vás hezký. Fakt se mi to moc líbí. Ale myslím si, že by tam měl vzniknout nějaký takový ten morální nárok na to, abyste alespoň svýho syna prostě vídal a aby se ty vztahy nějak začaly propojovat, byť možná ten chlapeček u vás ani pořádně neví, já nevím. Ale Hanka si zaslouží mít chlapa, který jí říká pravdu a v neposlední řadě, teď to řeknu hloupě, aby se k tomu mohla postavit čelem, jako jak ty věci budou fungovat, protože já si myslím, že Hanka se teďka cítí hrozně zklamaná a podvedená. Jako já ani nevím, jako co se vám teďka honí v hlavě, protože já toho vím dost, ale zase ne tolik, abych vás na to připravil. Takže a vidíte, že navíc jsem se zmínil, moje informace byla, že to je dcerka, je to syn nakonec, tak. No, to se nic moc říct nedá, jako. Aby vám někdo 3 roky do očí lhal? Neříkal pravdu takhle. To nebyla lež. Co to je lež? Je to zatajování. Mě to strašně mrzí, jako tohle. Já vím, že jsem to měl říct na začátku. Takže ti to mrzí, to ti ty 3 roky fakt nevrátí. To prostě jsem měl říct na začátku a tím, že jsem to neřekl, tak pak už jsem nesebral tu odvahu a pořád jsem čekal na nějakou tu správnou chvíli. A kdyby přišla ta správná chvíle? Ta správná chvíle prostě se už nedostaví nikdy, to je... Jsi mi měl říct hned na začátku tohle prostě. Když já jsem se na začátku bál, že o tebe jako kvůli tomu přijdu, že? Kvůli tomu, že máš dítě, když víš, že zbožňuju děti. To je zrovna poslední věc, která by mě zajímala. Ty víš, z čeho mám strach. Z toho, co mi udělal bývalej. To je tak jediný. Upřímně, nebyl byste ani první, ani poslední chlap, který platí alimenty na svý dítě. Jo, určitě, no, ale já vím, jak Hanka má ráda děti a kdybych jí řekl v podstatě tu pravdu, já jsem se bál toho, že mě zavrhne ani ne tak kvůli dítěti, ale kvůli tomu, jak to funguje, jak jsme se vlastně s bývalou partnerkou, jak jsme se domluvili. Jako, že se nevěnujete svýmu dítěti? Přesně tak. Že jste ho vlastně takhle odložil ad acta? To je moc silný slovo, odložil, ale... Odložil, vy jste se nezajímal. Vy jste přistoupil na dohodu... Jsem přistoupil na 15 dohodu. 15 a mlč. Ano. A nic po mně nechtěj. Jo, toho jsem se bál. Můžeš mi říct, jak to mám vidět teďko? Že s tebou jako jednou budu mít rodinu a necháš mě úplně stejně jako jí? Ale já jsem jí nenechal. Ne, že jsi nechal samotnou s dítětem. Ne, Hani, to zase upřesním. Ono to fakt bylo tak, že Ivana se s ním rozešla. A rozešli se a teprve poté zjistila, že je s ním těhotná. Tak mu to oznámila. Nic víc to nebylo. To bylo oznámení. Takhle. Tam fakt nebyla žádná otázka, chceš být s náma, nechceš být s náma. Ne. Ale tak nevím, tak otec by se přece jenom stejně o dítě měl aspoň ostřídavou péči zajímat, jednou za těch 14 dní to dítě vidět. Takhle měl by se snažit, pokud to chce matka, pokud ne, tak s tím asi nic moc nenadělal. Já neznám detaily tady toho vašeho dohodnutého, ale pořád říkám, že ty věci se prostě změnily. Dneska jste v jiné situaci, ona je v jiné situaci, váš syn je v jiné situaci, vy jste se k tomu postavil čelem, vy byste taky mohl říct, že vás to nezajímá. Já ani nevím, jestli jste nebo nejste v rodném listě. Nevím. Ale já tady teďka řeším fakt jako jinou věc, Dendo, a to je Hanka, která si tak nějak pošramotila svůj život, je to její zkušenost a do vás se zamilovala. A teď mluvím za ní. A chce hrát prostě fair hru. A já Hanku taky miluju. Já tě taky miluju, ale... Co si má člověk myslet, když se najednou změníte, začnete šetřit ještě víc, než jste šetřil a nemá to žádnou vizi. Kdyby to bylo takový, Haničko, uskrovníme se, nebudeme chodit na večeře, do kina, do divadla, nic, na pivo, protože chceme svoje bydlení, já si myslím, že Hanka to pochopí. Kdybyste řekl, protože si tě chci vzít a budeme mít jednou rodinu a musíme mít nějaký rezervy, je to fajn. Ale vy jste jí to neřekl a ještě se vybalí takováhle věc. Jako máte jediný štěstí pro mě v uvozovkách, že jste řekl pravdu. Já jsem se bál, že to budete zatloukat. Fakt.
A tam jsem byl připravený jít teda do útoku, protože jako já bych Hanku nenechal odejít prostě odsud s pocitem, jako že vy řeknete, no tak jako vzali mi v práci peníze, v druhé práci mi vzali peníze. Já bych to nedovolil prostě. Protože si to pravdu zaslouží. Po těch svých zkušenostech si to pravdu zaslouží. Záleží vám na Hance? Strašně moc. Víte, že některé věci se dají zvládnout jenom ve dvou. A teď myslím i to, že když budete chtít vídat svého syna, tak vlastně když vaše bývalá partnerka pochopí, že jste se změnil, že vám na tom záleží, že jí opravdu pomůžete a pomáháte, což je vidět. Když bude vědět, že jste šťastný s Hankou a že Hanka je dobrý člověk, tak třeba i ona sama se změnila a pochopí, že když si Vojtu vezmete na víkend k sobě, tak pro ní to bude úleva. Bude si moc odpočinout, udělat čas na sebe. Jo, tohle prostě byla moje chyba. Já zase říkám, nevím, jak to říct. A prostě před třema rokama jsem začal lhát člověku, kterýho miluju. A nesebral jsem tu odvahu za 3 roky s tím jít ven. Říct pravdu. No, pak už jsem se vždycky bál, že už to bude jenom horší a horší. Co čekáte, že Hanka udělá? Krom toho, že teďka jí to hlava nebere. Toho se 3 roky bojím, co udělá. Ani dluhy nemá. To jsem vám chtěl říct, jenom on fakt pracuje jako mourovatý. My jsme se ptali. Dluhy nemá a fakt by si nepůjčil ani korunu jenom proto, aby neudělal chybu a aby vás nestratil. Vím, že když má závazky prostě k jiným lidem, tak by to daný člověk měl vědět, s kterým zrovna žije. Já. Souhlasím s váma, ale přece jenom přiznejme si a neberte to teď jako nátlak. Vy jste z lásky udělala jednu velkou chybu, která se s váma táhne doteď. A byl to jenom nějaký vychytrálek, který vás prostě využil. Na druhé straně vedle sebe máte chlapa, který udělal chybu. Ale udělal chybu takovou, na které se sice podílel, ale byl odmítnutý. On byl postavený tenkrát před hotovou věc. Ivana se rozhodla, že bude malýho Vojtu vychovávat sama. Tečka. To, že za ním přišla pro peníze, asi je to z toho důvodu, který já nevím, ale asi je sama pořád s Vojtou. Nemá chlapa, který by se o ní postaral, tak za kým jiným jít, než za Zdendou. Takhle to asi je v životě. A vidíte, že se zachoval férově a mohl odmítnout a přesto všechno pomáhá svýmu synovi. To sice ano, ale kolikrát se ještě budeš bát něčeho a neřekneš mi to. Protože já budu mít teď strach o to, jestli já s tebou jednou náhodou budu mít rodinu a ty mi náhodou neřekneš, že si tamhle zase něco. A já jsem se ti to bál říct. To ne. A buď ke mně upřímná, kdybych ti to řekl před 3 rokama. Tak bych si k tomu postavila jinak. Že mám dítě, o který se nestarám, budeš se mnou chtít být, ty, která chceš děti, která máš ráda. A co by bylo problém rodinu? To, že máš dítě s jinou, to, že já chci děti. To je úplně jedno, jestli by bylo o jedno dítě navíc nebo ne. Tam jde o tu upřímnost. O to, že já s tebou jedu férovou hru, víš o mých dluzích, o všem. A ty jsi mi tohle celou dobu nebyl schopný říct. Já vím, že teď má člověk v sobě strašnou spoustu emocí a vlastně v hlavě i zmatek, protože je tam na jedné straně klid, že to nejsou dluhy, na druhé straně zklamání. Já vás teďka nebudu nutit vůbec k ničemu, ani jednoho, ani druhýho, protože před sebou máte nelehký večer. A víte, jak se to říká, říkala mi to moje máma, moje babička, můj táta, ráno moudřejší večera. Uvidíte, jaký to bude ráno, až se probudíte. Přemýšlejte o tom, Hanko. Hodně štěstí vám popřeju. Děkuji. A netrapte se. Za to žádný chlap nestojí. Abyste dostal za uši. Teď se musíte moc snažit. Jak byste se zachovali vy, být Hankou? Co byste udělali?
No zkuste nám to napsat třeba na sociální sítě, na Instagram, na Facebook. Najdete nás tam. Tak mějte se moc hezky, přátelé, hezký a klidný večer.